Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5, plný kruh, a začneme prvním cvičením. Otvírám a poprosím vás o přečtení zadání. Tak prosím. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš. Tak jdeme číst. Ála má pět rajských jablíček. Podle obrázku čtu. Ála snědla jedno rajské jablíčko. Nyní je čas na otázku. Kolik rajských jablíček ale zůstalo? No, musíme vypočítat. Pomůže nám? O šátka, takže 1, 2, 3, 4, 5 rajských jablíček. Tady to snědené škrtnuté, vidím, že 4 nám zůstaly. Vypočítáme to pomocí příkladu. 5 bez 1 rovná se 4. Dopíši číslo 4. Nezapomenu na odpověď, ale zůstala 4 rajská jablíčka. Tak si ukážeme další řádek. Nejdříve čteme. Ola, má 5 kukuřic, Ola jí 2 kukuřice. Kolik kukuřic ole zůstalo, to je ta otázka. Ošatka, 1, 2, 3, 4, 5 kukuřic, jedna snědená, druhá snědená, tyhle ještě zůstaly. Příklad, kterým to vypočítáme, 5 bez 2 rovná se 3. Tak dopíši výsledek. Tak. A než vás pustím na další dva řádky, tak se podíváme na interaktivní cvičení, kde si to ještě procvičíme. Tak přečtěte tady nějakou větu a vyberte příklad, kterým vypočítáte, kolik té emně zůstalo mrkví. Ukažte. Výborně, tak jedeme dál. Tady je to zase o emně. Přečtěte a budete vybírat vhodný příklad, kterým vypo zase vypočítáte, kolik emně zůstalo mrkví. Tak který pak to je? Tenhle ten. Výborně. Teď Ela a řetkvičky. Máte přečteno, vybíráte, kterým příkladem vypočítáte, kolik L zůstalo řetkviček. Výborně, ukázali jste ten žl žlutý a nyní čteme. Aha, tak, vyberte vhodný příklad. Tenhle a ještě jedno si dáme. Máte přečteno, výborně, vyberte vhodný příklad. Tak teďka se podíváme na tohle. Interaktivní cvičení. Tady se naučíme k té ošatce, k tomu obrázku, k tomu znázornění, sestavovat příklad. Tak, kolik pak tady nějaké dítě mělo kukuřic? Tři. Jeden jedlo, to znamená, že přišel bez, který to sněd, nebo to dítě, to už je jedno, ale v každém případě se musíme dát znaménko mínus. A kolik pak to snědlo? Dvě. Dobře, teďka znamenko, které nám řekne, kolik zůstalo, rovná se a zůstala tam jedna kukuřice. Tak, jedeme dál, mrkve. Kolik mrkví? Tak, přibíráme, přibývají anebo ubývají. Hm? škrtáme, takže minus, bez tří, rovná se, a kolik jich tady zůstalo? Dvě. 5, bez 3 rovná se 2. Tak, jdeme dál sestavovat. Tak ukazujte mě nebo říkejte. Takže pět bez znamenko minus, bez kolika, bez dvou. Teďka rovná se a zůstaly tam tři kukuřice. A ještě jedno, mrkvička a jenom. Tak, poslouchám dál. Aha. Aha. Ano. Tak, no a já si, myslím, já si myslím, že jste připraveni samostatně udělat ty dva poslední řádky, takže si na chvíli přerušte video, dodělejte poslední dva řádky a za chvíli se sejdeme a ještě si porovnáme řešení. Výborně, tak. Emma má pět mrkví, Emma snědla tři mrkve, pět bez tří, rovná se dvě. Tak. A vy jste vytvořili ještě otázku a odpověď, na to jsem teďka zapomněl. Takže otázka, kolik mě zůstalo mrkví, mě zůstaly dvě mrkve. Tak, poslední, Ela má pět řetkviček, Ela snědla čtyři řetkvičky, kolik Ele zůstalo řetkviček, pět bez čtyř, ubíráme, rovná se jedna, Ele zůstala jedna řetkvička, Podíváme se tady na řešení. Já si myslím, takhle to ještě odsunu, že to máme správně. Tak, tohle bylo trošku delší cvičení, ale myslím si, že jste podle věd dokázali sestavovat příklady a nejenom ty příklady, i otázky, i odpovědi.